Hrábek, Stanču. Jeho centrum 16, velmi dobrý a je to 1-0 pro Slavii. Trefuje se Petar Musa. V tradičním stanovišti, teď je tady další slavistická akce. Petar Musa byl hodně rychlý, navíc přesný, dal pod sebe. Ještě dodáška, gól! Slavia vede 2-0. Peři Jablonce pod tlakem, tenhle zákrok nebyl posouzen jako faul a tak je Hanuš opět překonán. Možná, že se ten zákrok ještě bude prozkoumávat, každopádně. V naprosté pohodě, navíc Jablonec teď má na trávníku velmi mladé a nezkušené mužstvo, které se musí znovu bránit a neúspěšně. Slavia v 87. minutě jde do vedení 4.